Ahoj všem. Napadlo mě, že si uděláme takový trošku vtipný srovnání. Tesla jede teď na dálnici, nějakých 130, autopilot zapnutý. Mám vypnutý teda větrání, tak si to tady zapnem, abyste slyšeli případně, jestli uslyšíte rozdíl. Tak. A ještě si můžeme zkusit zapnout autorádio. Očiba dozněla, pojďme dál. Francouzi pokračují v protestu. Takže takhle to vypadá na dálnici bez 130. Naprostá pohodička. A teď si to srovnáme s autem mojí ženy, který je vlastně v současné době 50x levnější. Takže aspoň si můžete udělat představu, jaký je rozdíl v technologiích a v posunu jako od té doby výroby, ale hlavně i rozdíl toho ropáka. Samozřejmě jasně Smart je úplný extrém, protože motor máte tady vzadu vlastně za váma, jako v kabině je to jenom oddělený takovou jako příčkou, takže ta hlučnost je tam naprosto extrémní, ale přišlo mi to jako docela vtipný, tak se podívejme na srovnání. Ahoj všem! Napadlo mě udělat si takový malý srovnání, jak to vypadá, když se jede v takovým pěkným ropáčku. Tady tohle to je smartík mojí ženy a jedu teďkom po dálnici nějakých 110 a je to fakt zážitek. Když si pustím rádio, tak není skoro ani slyšet. Teď jsem ho zkusil pustit. Člověk v té Tesle úplně zapomene, jak to vlastně vypadá takovým rapáčkovi. Takže, ať vám to proudí.